we're right back where it all began. The very first World Championship Grand Prix was held here at Silverstone in 1950, with Giuseppe Farina taking the top step of an all-Alfa Romeo podium. He earned 9 championship points that day on his way to the inaugural title. His winning total at the season's end, just 30 points. My, how times have changed. So let's see who can reach the top step of the modern podium today. The 3.6-mile-long Silverstone circuit is one of the longest of the season, with 18 corners in the current layout. With average lap speeds reaching around 145 miles per hour, it's also one of the quickest tracks of the year. Watch out for cars taking the right-handers of Abbey and Copse flat out. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk briefly about Kimi Raikkonen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Hamilton, Max Verstappen, and Hülkenberg, Bottas, Perez, Alonso, and Roman Grosjean. Ocon, Magnussen, Carlos Sainz, and Leclerc, a Williams, Van Dorn, Pierre Gasly, and Lance Stroll, Ericsson, and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F261 a vítám vás ve velké ceně Velké Británie, 10. závod druhé sezóny mé kariéry v F1 2018, kde startujeme z 15. místa. Říkáte si, proč je ten nejtěžší čas až 1.41, protože v kvalifikaci bylo mokro, když si tak pokud, že jsme museli nasadit plně mokré pneumatiky. A navíc je to domácí velká cena tohohle týmu. Dále já zaspal na startu. Tady tenhle stát se moc nepovedl, jenom že se zaspal a jinak se zahrašil do téhleté kolize. Tak. Tak tentokrát jsem se odepil dříve, ale stále špatný stát. Fando, Gasly jdou přede mě. Ty někdo, Markus Ericsson a Lance Stroll. Masakr v první zatáčce pod názvem Abbey. Varvání za kulisy s Brendem Hartley. Vláče se teďka na 15. místo. Teď jsme se tam zapínili s Pierrem Gaslym. Wellington Straight. Opět souboj s Pierrem Gaslym. Na tečka na bývalé startovní rovince.
kontakt s tím, mladým Francouzem, který v příští sezóně jede za Red Bull vedle Maxe Verstappena. Přede mnou, ale těsně přede mnou. To Fofanel už má ztrátu. Jinak Williams je teď už výkonnostně před Zonem a Toro Rosso. Přeruchy to jako můj rival. Ten teď spadí Cicel Timo Haas. Teď jsem jel mimo trať. Když se Leclerc snaží dostat před jednou ze svých hlasů, je to Kevin Magnussen z Dánska. Ricciardo nejtěžší kolo. Ve třetím kole závodu povolen systém DRS. Má DRS-ko a půjde přede mě. Zatím ne, zatím si to ještě bráním. Dobře, zvýšit DRS-ko. Musí se teďka bránit z toho Fandornovi. To jste měli možnost vidět ve Valencii, během testu Formule E. Esíčka Michaelsa Beckett, to se mi nepovedlo. A fakt to má další příležitost. Zatáčka stolu. Já jsem se dostal před Estebana Ocona. Mezitě Ricciardo ujíždí na druhém místě Max Verstappen, má už velkou skupinu za sebou. Bojící od body.
Jenže jsou toho osobou v boxech. Myslím, že to by měl být Jan Gasly, který měl poškozené čídlo. Kdo se teď musí bránit útoku v Marcuse Ericssona? Fáno se ještě nevzdává. A je tam Lance Stroll a Brandon Hartley. A žlutá! A to je Esteban Ocon, můj rival! Pozorní zatážky jsem totálně posral. Ty zase mi pit window a Fando utočí opět. Čo jsem teda čo mě ty? A smyk! Obrovský smyk a konec jak pro mě, taky pro Estebana Ocona. Pojďme se na to podívat. Tady toho Fando na mě zautočil. Já bych jim utráča. Počkej, jsou i další ráni jestli v boxech. A tady už. Teď přišla rána. Na Estebana Ocona. Dobře, tady pojede. Vítají trosky, tak... Prvím, že můžu být takhle, anebo... Tohle, ale... Podle mě Esteban Ocon tenhle útok určitě nečekal. Když vůbec nečeká, že se s ním srazí a aby to nebylo málo, tak to mě si v boxech. Děláš si prdel, Fando, ne? Jinou stopu. Bok po boku s Marcusem Ericssonem. Increase ERS deployment. It's time to use some of this charge. A Fando! Chci vrátit před tohle Švéda. Konfirmu taky zajel do boxu. Stejně taky za mnou stofu Fandol.
a Williamsi se ti naplnil v druhém místě, ale jen proto, že jsme nebyli v boxech, ale protože jsme jediný, který jezdí jinou strategii. Ale teď klid, Lenzi! Ale Lenz to bude útočit. Kolize s... A nejde do boxu. Teď to nekolo do boxu. Nějaký problémy, všiml jsem si žlutých vlajek. Jen Gasly končí. Tak ho máme. Jestli technika nebo havárie. Tady je Marcus Ericsson. Ano. Havárie. Tady probrzdila, ale to se tam prohnala. Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Potřebuji tady vytancí kart trval co nejdéle. A vy tady se teďka bude končit. To bude čám, úplnej. Tak a můj týmový kolega Lance Stroll vede závod. No škoda, přál jsem se, aby ten Britain Safety Car ještě zůstal. Tak teď budu mít výhodu. Ty nejmě diplomatiky k dispozici pro tu velkou cenu. Tohle se nedomyslel vůbec. Dopr, děle. Co se s ním musím pořád srážet?
tak jsem předokonem. A teď musí zjet co nejrychlé kolo. Aby len z toho zůstal mnou. To je v boxe! Bohužel jsem nezvládl! To jsem u lesíček. Posouvám se na 14. místo. Myslím, že můžu klidně nechat na tenhle ten stint. Já se okonovej, to je žijím šádla letérka. Alebo na čekla. A my se tršíme limity. Vyžatej. Už jsme povrtej k režim. Je časně přede mnou. Velký násad tu malé byla.
Možná jsem od nich daleko. Zase překročím tlačových limitů! Souboj o jeden bod! Banderesko! Souboj Leclerc a Alonso! Ale tohle ne, tohle ne! Tak tady jsem opustil trať. Počkejte tady, když se vracím, tak jsem pořád za Alonsem. Do prdele. Fadu má technické problémy jenom, že ten mě vůbec nezajímá. On to chce přede mě vláčit. Prdele, 3-sekundová penalizace, to nechci. Že by nám dobili Michal, že by nám dobili Michala, že penalizace. Bože, to se píklo. Chtěl do vítězí. DS-ko, nebojím se ho použít. No už se za něma nelepenuje, že já už asi nic nevymyslí. Navíc mě byl problém je, že to už mi nesekne 13. místo. Co se to děje? Dámy a pánové, myslím, že se rozbila F1 2018. To fakt nechápu. Můžete mi to někdo vysvětlit? Vyčeru až třetí. Dozadují a Sergio Pérez první. Co to kámo! Asi se mi rozbila F1 2018. Takový výsledky jsem nečekal. To mělo hodně jezdit penalizaci? And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. It's a good result for Daniel. Come on. DNF. Anthony Davidson, who would you go for? It's got to be Romain Grosjean. He was in another league for me today. Really impressive. Now let's take a look at the constructor's standings.
Red Bull have extended their lead over the championship. Meanwhile, good work from No ale od 9. klasy Sainci dál už je to správně asi. Počkej, to bude asi něco, bude jedno asi místo. Tady jediný, který skutečně nedojel, je Pierre Kase. Exxon penalizace se 5 sekund. Na 1000 schodný čas před penalizací mě se Stoffelem van Dornem. Jsme si ty další hovadiny. První místo, které z druhých byl řád, ale tady v tajemku DNF. Na to musím udělat screenshot. Grosjean se posunul před mě a Nika Hülkenberga. Se posunul před Hamiltona tímhletím bugem. A se posunul na 7. místo Borza McLaren. Vlastně měla je před Renaultem. Day to day. Tell us about it from your perspective. I think it's great how much your team has been focused on developing your car. Do you have any comments? Komentáře o kolize? Nechci to komentovat. Nechci nikoho nasrat. Well, thanks anyway. Teď jsem ujel v rivalitě jak Lance Strollovi, tak Estebanu Okonovi. Získat 3 body, to se mi nepovedlo. Co? Snížená reputace s Williamsem? That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. We've received invitations to You have to do a better job completing the goal. If it were me, this is probably what I'd invest in. Master cylinder. Do Německa. Ale kámo, jak se to zlevnilo. Jestli 86 bodů, no takže jak nemám, ale než to ukončím. V Německu budeme, takže... Beru Red Bull. Mám z tohohle bahu si jen tak nevzpamatuju. Pelza, Dožan, Dolka, katapultoval nahoru. Jenom Elson měl penalizaci a... Ten byl až za ním. Tak to jsem omylem přežitý dvojku.
Minule, když tady pošel, jsem ji na téhle té trati vůbec nedošel. A teď je Big Stone. Celý jsem všechno stál s kým. Ještě dvě osmičky. Kolik se staví? A ještě jedna. Před sebou má Kaufmana. Už mají žraločí ploutek. Já se lepí až na zadní křídlo. No, tak jsem blbě zabrzdil. Tak se mu to nepovede. Tak to stěhku jsem nějak nezvládl. Takže na prvním místě a to se mi nepovedlo. Každopádně v Německu zůstáváme, ale od vás to mě to všechno. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sledanou.